Tak velmi kvalitní soupeř. Myslím si, že těžký zápas. Byli rychlí. Neměli úplně, bych řekl, tolik šancí, ale když už něco měli, tak to hodně smrdělo. Dokázali to využít a myslím si, že my jsme vůbec nehráli špatně, ale hold, nám to tam dneska nespadlo, prohráli jsme. Ty jsi naskočil do svého prvního zápasu. Jak těžký to je zrovna proti takovému soupeři a na začátek ligy mistrů? Tak jsem se těšil hrozně, jsem rád, že jsem tu důvěru dostal. A mrzí mě samozřejmě, že jsem nedovedl tým k vítězství, ale říkám, byly tam nějaké věci, od kterých se i já, i tým můžeme odrazit. A myslím si, že to bude určitě lepší. Jak už jsi sám zmiňoval, byla právě produktivita to hlavní, co dneska zápas rozhodlo? Jo, tak myslím si, že celkově Finové dobře mají, dobře bránějí a mají to ten systém promakaný, takže tam těch gólů asi padat s nima tolik nebude. Ale oni tam dobře blokovali střely, my jsme tam měli nějakou tyčku, šance tam byly a myslím si, že příště tam napadá. Dneska to prostě nenapadalo a bohužel jsme prohráli. No. Vrátili jsme se do Ligy mistrů po 7 letech, přišlo skoro 6 500 diváků, což je rekord na základní část na českém území. Co na jejich adresu? Jo, tak to nepřekvapuje, tady jsou fanoušci úplně bezvadný a byla to super atmosféra. Na první zápas takhle ve zemistru úžasné číslo a určitě bychom jim chtěli poděkovat a škoda, že jsme neodměnili výhrou, ale já věřím tomu, že ty vítězství přijdou a určitě se tady zaradujeme spolu. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.